kapitola 0 až 20b, strana 8. První cvičení. Prohlížej, napiš a spočítej. Když si prohlédnu tyto dvě dominové karty, na jedné straně, na levé, dvě tečky, na pravé, čtyři tečky. Pod nimi, na levé, čtyři tečky, na pravé, dvě tečky. No, tak to je ta samá dominová karta, jenom otočená. Takže napíši příklad. 2 a 4 rovná se. No a jestli chci i hned napsat příklad k té druhé dominové kartě, tak to jenom otočím. 4 a 2 rovná se. A je to ta samá dominová karta. Nic jsem nepřimalovával, nic jsem neškrtal. 2 a 4 rovná se 6. No a tohle musí být to samé. 4 a 2 rovná se 6. Další dvojici určitě vymyslíte sami, jak se to má správně vyřešit. Jdeme na druhé cvičení. Druhé cvičení. Spočítej a napiš. 16 rozložíme na 11 a 5 Ve sloupečku je druhý rozklad 16, kde je 5 a no tak jako v tom prvním cvičení. Otočená dominová karta. Stejný výsledek 11 a 5, 5 a 11. Ještě se to zkusíme na druhém sloupečku. 18 Máme u obou rozkladů 15 a do 18 chybí 3, takže 3 a do 18 chybí 15. Podíváme se na třetí cvičení. Přečteme, spočítej a napiš. Takže 1 a kolik chybí do 10? 9. Nebo můžu to říct jinak. Které číslo musím přičíst ke trojce, abych měl desítku? 7. Ke 4, 6, k 5, 5. Pět. Protože 5 a 5 je 10, 4 a 6 je 10, 3 a 7 je 10, 1 a 9 je 10. No a tuto dovednost, kterou jsme se naučili ve cvičení 3, použijeme ve cvičení 4. Spočítej a napiš. Rozložíme si šestnáctku tak, že nejdříve dopočítáme do 10,

Takže zbytek už zkusíte a určitě správně vypočítáte sami. Takže jsme si prošli celé cvičení 8.